Jaká je tady časová složitost rekurzivního Fibonacciho? Tak když počítám FibN, tak si můžu představit, že ten rekurzivní strom vypadá nějak takhle. Mám volání pro ten FibN, možná lepší bude psát FN a možná bych si mohl dát jinou barvu. Řekněme takhle. Tak, Fn. Abych spočítal Fn, tak musím spočítat F n minus 2 a F n minus 1. Abych spočítal Fn minus 2, tak musím spočítat F n minus 4 a fn minus 3 a tady počítám fn minus 3 a fn minus 2. Co je tady hned vidět, je, že v levý a pravý větvi se opakují výpočty. Takže tady je fn minus 2, tady je také fn minus 2. Tady na těchto dvou místech se zase opakuje to fn minus 3. Teď mě by zajímalo, co se stane, když počítám fn plus 1. V podstatě to, co já se tady říkám, že mi mohlo pomoct, je, že bych si označil Tn jako nějaký počet kroků při počítání n-tého Fibonacciho čísla. A mě by zajímal vztah mezi Tn a Tn plus 1. To znamená, jak ta funkce roste, což není nic jiného než ta asymptotická složitost. Takže když chci počítat fn plus 1, možná jinou barvu v tomhle okamžiku, tak potřebuju znát fn a potřebuju znát fn minus 2. Fn minus 1. Což shodou okolností je zase tady tohle fnko. Zase už něco, co se předtím počítalo. Takže z toho si řeknu, že Tn plus 1 je čas na vypočítání Tn a Tn minus 1. Takže to je n minus 1 a to je n. To mě moc nepomůže, protože, nebo pomůže, dá se to matematicky řešit. Docela normálně, pokud člověk ví jak. Ale takový jako zjednodušující krok, který se v tomhle okamžiku dá udělat jako alternativa, je nějak si vyjádřit Tn minus 1 pomocí Tn. Což se dá, protože Fn minus 1 je jakoby polovina toho stromu pro Fn. Tady to teda samozřejmě pokračuje dolů, že ano. Že Fn minus 1 je pravá větev tady. Takže Fn je dvojnásobek Fn minus 1. Čili já si můžu napsat, že je to Fn minus 1 je tady, tady a práce na spočítání Fn minus 2 je vlastně stejná jak Fn minus 1. Takže je to něco jako
jedna polovina Tn, to je ta Tn minus 1, plus Tn, což jsou 3 poloviny Tn. To znamená, ta řada pro vypočítání Tn vypadá nějak takhle. Na začátku pro nulu je to nějaké, řekněme, A. Pro T0, pro T1 je to ten předchozí prvek krát 3 poloviny. Pro T2 to bude to celé krát 3 poloviny a tak dál. To znamená ve výsledku Tn, takhle, jak jsem to napsal, je nějaké A krát 3 poloviny na Ntou. Přibližně. Tedy přibližně. Na to asymptotický odhad, nebo na odhad toho asymptotického chování to stačí. Takže časová složitost bude exponenciální. Prostorová složitost, co tady zabírá paměť. Paměť tady zabírá ne ty proměnné v tom volání. Tady žádné nové proměnné nevytvářím. Ale paměť zabírá zásobník pro rekurzi. A jaká je nejvyšší hloubka zanoření v té rekurzi? Až n, protože pro FIP R 0 nebo 1 už se dá rekurzivně nevolá, ale než se tam dostaneme, tak se vždycky zanořují hlouběji a hlouběji. To znamená, že prostorová složitost je o n a časová složitost je něco jako dvě na entou. Já vím, že v tom výpočtu mě vyšla jedna polovina, teda tři poloviny, ale ve skutečnosti přesně ten základ tady je něco jako 1,6, takže 1,5 říct nemůžu, to by bylo špatně. A ten jakoby výpočet byl jenom odhad.